Toto je jednoduchý detektor infračerveného záření, který porovnává infračervené záření přijímané těmito dvěma fototranzistory. Mám zde plamínek zapalovače. A nyní, když svítím s ním do jednoho fototransistoru, tak svítí jedna LED dioda. V okamžiku, kdy přejdu k druhému, tak svítí druhá LED dioda. Oheň je silným zdrojem infračerveného záření, které detekují tyto fototransistory. Fototransistory jsou zapojené v sérii mezi plusem a mínusem a v případě, že je otevřený jeden, tak na prostředním vodu, který je vedený do bází dvojice transistorů, jeden je NPN a druhý PNP, převládá kladné napětí a to znamená, že se otevře NPN transistor. V okamžiku, kdy se plamínek přesune k druhému fototransistoru, který je mezi mínusem a středem, tak na bázi transistoru převládá záporné napětí, což znamená, že se otevře PNP transistor. Přes každý z těchto tranzistorů jedna LED dioda. To řešení je dobré z toho důvodu, že to účinně odfiltruje infračervené pozadí a porovnává se tedy jenom relativní infračervené záření. Toto ji je vysvětlím ještě jednou na této animaci. V případě, že je plamínek svíčky u fototranzistoru mezi plusem a středem, tak se otevře tento fototranzistor a na středu převládá kladné napětí, což vede k otevření NPN tranzistoru a rozsvícení LED diody zapojené přes něj. V případě, že plamínek svíčky uprostřed, tak na střed není kladné ani záporné napětí a není rozsvícena žádná LED dioda. Naopak, když je osvětlen fototransistor mezi mínusem a středem, tak na středu převládá záporné napětí a otevře se PNP transistor a rozsvítí se LED dioda zapojená přes něj.